Věděli jste, že etapový závod MTB Trilogy je dlouhý 230 km a účastní se ho více než 300 cyklistů z celého světa? Trať závodu vedoucí například přes Javoří hory protíná nádherná místa bike resortu Broumovsko. A právě teď je ideální čas na to naplánovat si letní cyklový lety Broumovskem a těšit se na parádní atmosféru, která k cyklistice neodmyslitelně patří.